bring you back to the terminal. Náš let byl zrušený. Jdeme za asi nějakých 5 hodin. Tak pojďme to řešit, vole. Sranda. Tak, máme ráno, máme 3 hodiny do odletu, nebo 4 hodiny do odletu a musím vám říct, že to bylo jedno z nejtěžších usínání za poslední dobu, protože jsme usínali s tím, že to s vízem nestíháme a nakonec nám asi 20 minut předtím, než jsem se probudil, přišli tihle 3 krasavci, takže všechno máme, letíme do Indie, a všechno se drží původního plánu, kdy jsme včera změnili let a jdeme do akce. Tak snad jsme veškerou tu smůlu už dávno vybrali a teď už to bude jenom v cajku. Tak jo teda, pokus číslo 2. Shortcut. Hoši. Pokus číslo 2. Pánové, je tady černý na bílým. Tady máš Berný. Gratuluji. Vojto, gratuluju. Tady máš vízo. A tady mám já. Takže my jsme v kompletu. A pokus číslo 2, ready to go. Funguje to. Aha. To. Ty vole, funguje to. Let's go. Ale normálně jsme prošli. Je to až neuvěřitelný. Jeden. Co je spíš ještě nejvíc neuvěřitelný je to, je ten s těma všema baterkama je tady mezi náma taky. Mr. ABC Security. Peníze! Takže bez prdele. Končíme, pánové. For a mechanic to arrive, so they will be bosses to pick you up and bring you back to the terminal, and we go on from there. Sorry about that, but safety is the top priority, so we need to take it. Thank you very much for your understanding. Und das Taxi. Ja, mit der Steuerung am Boden. Und mit, ohne Steuerung können wir nicht arbeiten am Boden. Somit ist das Flugzeug. Prostej se byl, no. Takže jdeme tady na roh. Náš let byl zrušený, technický problém, trala vám, nevíme co k tomu říct, nevíme co se bude dít. Jdeme to řešit a uvidíme, kde nás to vyflusne. Nikdo asi nechce, aby jsme letěli do Indie, ty prďo. Tak touto společností nelítejte, protože to nelítá. Asi. Tak, mám to hotový, trvalo to sice jenom chviličku, 15 minut a máme letenky, letíme za asi nějakých 5 hodin, letíme přes Dubaj do Delhi, budeme mít asi nějakých 7 hodin zpoždění, což není tak hrozný. Jediný problém je, že letíme z Emirates, který nemají ve svých zavazadlech, nebo nemůže člověk si vlastně vzít kolo a zaplatit si samostatně za kolo, musí to zaplatit po kilech,
což znamená, že tam nechá člověk Mailand. Ale doufejme, říkali, že nám to refundujou, takže nám to vrátí zpátky ty peníze, takže by to mělo být všechno v pohodě. Uvidíme, jak to bude, každopádně bojka pokračuje, nový plán, letíme Dubaj, Delhi a uvidíme, co bude dál. Každopádně v Delhi nám letadla stejně uletí, takže přebukujeme i Delhi a je to boží prostě. Tak hoši, já mám letenky, vy máte cajky, tak jdem zase dál, o barák dál. A tak šel to v kůžbě, dál nevezl. Hele, tu si nasaď a já potřebuji s tebou něco seriózního probrat. Včera si říkal nějaký věci, že neodletíme. A dneska si říkal ráno, že je škoda, že neletíme přes Dubaj, vole, že bych se mohl koupit ty SDčka. Tak co mi k tomu do prdele řekneš, s kým ty máš jako nějaký deal? Prostě budeš mlčet. A já vím, že v Indii si koupím ten škrabací los a vyhraješ hrozně moc ty ve... Jakože peníze. Jakože odměnu za tyhle ty jako nesnáze, jo? No. Tak dobrý, takže vaš slova prosím teďka. Povede se to. Pokus číslo 3 is on. Já vím, kluci, že na ty vlogy nejsem, ale já ani taky nejsem. Takže tady ten iskový rám je jako spíš taková jako hodně rychlá koptéra, která jako je spíš jako na velký rychlosti, což u Tomáše je vlastně rychle jak formule, takže je super. Já ji mám rád, je to moje ašková koptéra, ale tady to je speciální ultralight postavený přímo na tady ten, projekt. A je postavený na takzvaný Naked GoPro, což znamená, že rozebereš GoPro, koupíš si nový GoPro a rozlouskneš ho jako kinder vajíčko. No a je to vlastně takovej deadcat, se tomu říká, mrtvá koška, deadcatovej rám, který vlastně ty vrtule potom nezasahujou před tu FPV kameru ani před to GoPro samotný, takže je to víc uspůsobený na to natáčení. Tady vzadu, jak jsem říkal, že to je nastříkaný, tak to je GPSka, která se tam ztratím v těch horách, kde mám letět zpátky. Takže tak. Tak je to na hodině, takže jsme připravení, no. Škoda, že tam jsme tam už dva dny měli být, ty vole. Škoda, no. Jakže? Hele, tak to bych to šel ještě něco pořešit. Takže drony. Příruční drony, ne, a to je skvělý. Tady máme dva drony, ty vole. Takže super. Baterky tam jsou, tam je celý Mavic, ten ProResovej. Mavic? No tak dobrý, tak tady není 70, ale je tady 180. 200. Dobrý no, tak to nám jako přidává starost ještě s tím jako... Tak pojďte to řešit, vole. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme, už jdu, Vojto. Neboď zlej. No, takže my jsme zjistili, že drony nesmí na palubu Emirates, což my jsme předtím neřešili, takže teď to řešíme a máme další problém. Naše story pokračuje. Jo, a to asi v Emirates úplně netušili, že máme plnou tašku dronů, ty vole, a baterek, takže a AirTagů, takže samozřejmě Bernie už si tady na to lehnul, což je úžasný. A řešíme dál. Sen úplnej sen. Tohle normálně podle mě nejde vymyslet, takže jsme šli na palubu letadla a zjistili jsme, že nesmí být drony u Emirates, takže my jsme měli 5 dronů plus jednoho velkého drona s sebou baťušku, ať se tohle nezničej. No, takže jsme to odbavili hezky do krabice, drony asi za nevím kolik stovek tisíc a jsou dole v krabici, tak doufáme, že přijdou a že to bude v pohodě. Nicméně nasedáme do letadla, jsme teda už pěkně unavení a doufáme, že nám tenhle let vyjde. Nicméně trošku se nám zkomplikovaly lety v Indii, kde jsme měli v noci odlítat, respektive ráno, ale naše lety jsou prakticky o 24 hodin posunutý dál, protože už do naší finální lokace vlastně ten den nic nelítá. Takže musíme přespat jednu noc v Indii a pak se přesouváme do finální lokace. Takže kovbojka. Držte palce, ať aspoň s tímhle zlítneme. Tak pánové, pokus číslo 3. Díky, čau.
Hoši, ale už jsme v letadle z Emirates a letíme směr Dubaj. To je co? V letadlech už jsme byli. Prosím. Ty v letadlech už jsme byli. Ale nikdy jsme toho ze země neodlepili. A dneska to dáme, teď to dáme. Vyfluslo na hajzlu v Dubaji, no. A i u borců. Takže 6 hodin máme za sebou, tak čekáme na další let do Delhi. Peníze jsou furt na hlavě. A Berný právě prošel hvězdnou bránou. Vlakem do Indie. Je to už zdlouhavý, máme let do Delhi, kde máme pauzičku a konečně se trošku vyspíme. Takže 10 minut do odletu. Tak jsme přistáli v Indii. Je tady smrad a Dušané kráva. Dušané. A jdeme si pro věci a jdeme na hotel. Je nádherný si to. Tyhle drony přiletěly, je to dobrý. Sen. Ale bike. Ty hoši, bike je tady taky pěkně pomlácený, prochcaný, to je sen, ale je tady. Takže dobrý, kola máme, tašky máme, drony máme, teďka krátkej pit stop v hotelu na necelých 24 hodin a letíme dál. Je tady normálně mlha i v garážích regulárně. Jaký je strašný Dušan, to má prádelna. Takže tady máme káru a jedeme na hotel. O, to prdele. Já jsem šel, vole, k řidičovi. Ty vole, jsem mu nastupoval na volantu, ty vole. Tak pojď. Motýlek. Už zase nelíbí tohle. Ty krávo, tak drony jsou problém normálně i na hotelu. Když se člověk nemůže vzít na pokoj, aby asi nelítal tohle. Cool. Šopa. Vojta dostává pěknou bídu. Prosím. Prosím. No, ale výhled je teda unikátní. Ty vole. Tak jo. Tak tímhle bych to celý ukončil. Jsme úplně vyřízení. Máme 24 hodin skoro tady. Pak letíme do finální destinace a jdeme se trošku vyspat, protože jsme úplně hotoví. Takže čau.